Nebo čupec kámo s Tomikem, ale já to vypínám. Hudzik recem zrovna. Kde je ta kobra? Jenom jedna, vole. Takže je před sebou. Nebo čupec kámo s Tomikem, ale já to vypínám. Už slyším ten tank. Hudzik recem zrovna. Jde dovnitř. Kde je ta kobra? Pojď Ty sem, vole, ta pojď kobra se sem. míří. A jakou dostal? A snipu? Ale jo, to jsem pro meč. No, mám tu meč na tu LR. Au, má snipu? Já nemám, proč? Že jakoby kdo to bude coverovat. Půjč mi na jeden výstřel, no na jeden výstřel mi to půjč. Tanke. Kde? Jakoby doprostřed. No. Bude se nějaké, kde se nějaké čápek. Tady ho nemáme zabijet, vole. Jak to víš? To uvidím. Nepíše mi, že je tady někde. Chce to fajtit. Brzo vůbec? Jo, WTF, jsi to neslyšel? Nekoukal. Myslím, že jedna rána a jeden. Protože to je to až tak slabý ten tank, jo? Tam mysl do piče. Jsou trochu doprava, protože já jsem trefil. No a ještě jedno. Teď mi vyjde ten. Hra, tak jo. Ještě také to mě, by náhodou někdo přišel. Co ne? Já mám jen klikačku. A to je zase klasické jako helikoptery, ne? Prosím, musíme počkat, až to dohoří. Buď tam a zase baterku. A z toho padá lepší loot, jak z heliny? Jo, když tam jsou epické bedny, tak jo. Něco jako pošta? Já bych, že jsme z PPLka. A pošta, vole. Jen si tam něco vypékám. Jaj. To je to jedno. Já mám to rušit. Každou chvíli musí být jelena. Ty tady ještě pořád, ne? Ne, ne. Ty ne, ne. Jenom každý den volu tak 15 hodin. Ne. Ty ne, kokot. Jsi pode mnou? Ne, nejsem pod tebou. On je někdo pod tebou? Já mám šlapel, ne? Jaká šlapota? Hochu, ty zvuky z toho lesa. Slyšíš ty zvuky? Vole. Kalfičky. Oni tě pokryl, no, ale jakoby já nic nevidím. Hlavně ne, rozsvět ty baterku. Ty. Ochuna, vyběhne na mě něco ze seru se, ty vole. Vole, tak jakoby... V jednu ráno 17 sedí, za kolik to je. Jako furt to plápolá, viď? Jak tam svítí, ty vole?
Teď ho před tebou, jak je taková tatá, ne? Jak je taková, co mu říká? Jak se tam hází na ten tank C-čka, taková ta budka. Na ní je cápek. Ty ho vidíš? A nechci vej, poněma si. Jak jako asi ty vole? Jde se pak vykropíš, až to budu lootovat, ne? Pošli tam dávku jenom vedle něho, ať zdrhne, jenom vedle něho. No, šlo do faka. Jsme na Nejde, sobě. jak no. Chudě? Bráno, vole. Ale to nevidím, vole. Mi tady hoří plameny, kouř tady a hovno vidím. Sundáme ho. Nebo jak to vidíš? Nevím, my se uvidíme, aby střílel, no. Hele, jsou tady rakety, Jo, dveře. jde po mě cíl rukem. No, jdem po to, jdem po něm, vol po zmrdovi. Ale... Slyšel jsem luk? Jo, vidím ho. Ne, může... Hlava, mrtvej. Kokot. Jsem se tam. Kde? Ještě, on je noknutý tady, jak já jdu. On se zabil. On se zabil. Viktor Duvka. On by to neměl kolegu, Viktor. Já jsem se ztratil. Dohořelo, jo, všechno. Tak jednu. Hele, osmičková optika, další M-ko máme. Další C-čko, tak jdem. Zase všechny bedny? Jo, ty jsi vzal dvě a jednu, co tam Yes, tři. yes. Já jsem tam našel laser osmičkovou a... To byla jako celkem pohodička. Jsem to čekal, že to bude jako mnohem horší. Kdyby se to dělali odpoledne, tak by asi přišlo někdo. Myslím, že jsme v vodě v tom rastu. Chod ty budovy, jo. Radiace. Bych já svítil, ty vole. Mikrofíja. Viktor Duvka. Je to zám. Taky Viktora Duvku? Jasně. Ale kolik máme osmičkových optik doma? A mám si vezet jednu. Já mám taky jednu sebe. Já mám grafit. Jo, ještě armorovaný dveře tam byly. Co to tam svítí? Nahoře, u naší báze něco svítí. Jo? Nevypěkáš tam něco? Nevypěkáš tam něco? Ale byl tam armorovaný, jakoby klasický dory a armorovaný double dory. Hele, bylo to zhaslo, ne? U té naší báze. Co? Jo. Počkej, tak já přebuju... Přebuju kulas. To nebudu zbírat, to jsem, vole. Ty už to vole sbírá. Dáme Rocket Ride? Jasně, jako v Team Fortress. Nevím, jestli tam je. Tak to je pohletí hevená, že můžeme ještě šil hlinu. Ochu, tak kde je ten cápeček, co tady blikal? Jedno. Že to jsi nedal ty? Ne, já jsem to nedal. Já vypa... Zombie by... To asi zombie v tom lese, tam je doběží prostě. Takhle stejně můžeme dát hradby, podovnitř. No, tak moc se sem nenagruje, že jo? Počkej, pár výstražných. Hm.
Můj nadherný, když nahrá to. Když se odrtil. Petr, musíme teda střídit. Máme teď momentálně 20 skrapů. Jako my už jako této už vůbec nemusíme jako sundat helikoptéry, vůbec nic takového. Už čistě jako můžeme mít raidovat pouze hráči, víš co?